Vítejte u videa na odstranění závad u zařízení PS320 Pro Spray. Zde se nachází vstupní ventil. Výstupní ventil je v samotném pístu. Začneme sundáním hadice. Nejprve odstraním sponu a hadici tahem vytáhneme. Zde vidíme kuličku. Kulička se musí vždy hýbat. Jednou z nejčastějších příčin závady je právě kulička, která může být zaseklá či zalepená. Zkusíme tedy kuličku rozpohybovat tímto tlačítkem. Může se ale stát, že tato metoda nepomůže. Odstraníme tedy další sponu a sundáme celé pouzdro. Můžete si všimnout osazení, které je třeba mít čisté, nezanesené a ideálně promazané. Je třeba dodat, že toto je pouze pouzdro tlačítka na kuličku. Samotný vstupní ventil s kuličkou je až tady. Pokud se vám kuličku nedaří vyčistit či rozpohybovat, sundáme ventil. Toto je tělo vstupního ventilu, ve kterém se nachází kulička, která se musí hýbat nahoru a dolů. O nových strojů si dávejte pozor, aby vám komponenty nevypadly. Na čištění můžete použít například štětec a aceton. Máte-li po ruce kompresor, můžete na profouknutí použít i ten. Teď můžete vidět spodek pístu s těsněním. V něm se nachází další kulička, která se mohla zaseknout či zalepit. Opět se snažte kuličku rozpohybovat a vyčistit. Je dobré čas od času kuličku promazat. Nic tím neskazíte. Pro rozpohybování, vyčištění a promazání obou kuliček vrátíme vše nazpět. Nezapomeňte řádně, ale s citem utáhnout. Vrátíme nazpět i tělo, nakonec sponu a poté i hadici. Spona musí zapadnout takto do drážky. Nyní si stroj jednoduše otestujeme. Když takto nelijeme olej do ventilu, můžeme vidět, že bez problému vytéká. Stroj můžete i spustit, abyste výsledek viděli ještě lépe. Stroj je dobré před prací promazat přes tento otvor. Pak stroj na vteřinu zapněte a máme hotovo.